Nejskloňovanějším slovem posledních dnů a týdnů je rouška. S vyhlášením nouzového stavu se bez nich nikdo nesmí objevit na veřejnosti. Do jejich schánění a následné distribuce se zapojila i 9. městská část a rozdává roušky svým občanům. Městská část Praha 9 se rozhodla, že bude hlavně občanům, seniorům mezi 8. a 10. dle nařízení vlády před obchodními středisky, kde oni můžou nakupovat potraviny, rozdávat roušky. Zájem je veliký. Jak sami vidíte na záběrech z Jablonec ulice, na roušky se stály doslova fronty. Rozdáváme 2 typy roušek, rozdáváme bavlněné, které jsou vypratelné a na více použití. Rozdáváme jednorázové, které jsme nakoupili. Těchto roušek jsme rozdali bezmála, už je to 4. odběr, takže bych typoval, že těch textilních je přes 4 tisíce a těch jednorázových možná 6, 7, 8 tisíc. Ještě než roušky začala Praha 9 rozdávat veřejnosti, distribuovala je do organizací na území městské části. Těch míst je strašně hodně, protože my samozřejmě nedávali jenom těm organizacím, které jsou zřízeny městskou částí, my jsme je dávali všem na území městské části Praha 9, i ty, které teda nepatří přímo pod naší působnost. A prakticky ty první dny, kdy ty roušky nebyly, nebo dezinfekční prostředky, tak šlo téměř všechno na domovy důchodců a na zdravotnické zařízení. Kromě místa před jedním ze supermarketů v Jablonecké ulici jsme se s naší kamerou přesunuli i na parkoviště u křižovatky Vysočanská Prosecká. Tam rozdával roušky jiný tým. Dneska od rána jsme rozdali rozhodně už přes 100 roušek, pokračujeme v tom do 10 hodin, takže počítáme, že ten náklad vždycky rozdáme, ten, co máme celý, úplně všechno rozdáváme. Zpětná vazba je taková, že samozřejmě lidi si dneska roušky berou, i když roušky už relativně se dají sehnat, tak pro ty naše občany, hlavně pro ty seniory, je to pořád ještě významná pomoc. Městská část počítá s tím, že bude roušky rozdávat tak dlouho, jak to bude třeba. Ale zároveň bych chtěl podotknout, že si myslíme, že tento stav nemůže trvat příliš dlouho, protože ty občané jsou už značně frustrovaní a nespokojení. Další informace o rozdávání roušek získáte na internetových stránkách praha9.cz, na Facebooku Praha 9 Dobrá adresa nebo na informačních linkách pro seniory 283 091 523 a 283 091 536. Lukáš Kubát, Televize Praha.